Ahoj kamarádi, kamarádky. Máme tady další čundr s kulákem Tomem a po dlouhé době s kamarádem Kubem. Ahoj. Ahoj. Ano. A chystáme se do údolí Brtnice, neboli Brtničky. Tak jsem si říkal, že vám to natočím a doufám, že se vám to bude líbit, protože je to krásný údolí. Takže můžeme jít na to. Pojďte s náma. Tady jsem se od místního dozvěděl, že tohle je nejstarší chata z roku 31. Tady vám to ukážu ještě ze předu. Dneska už jsou to spíš takový chataři, už jako samozřejmě jsou to starší lidi, že jo? No pěkný, pěkný. Určitě jo. Došli jsme na zříceninu hradu Rokštejn, což je naprosto úplně fakt jako brutální zřícenina. Já vám to všechno ukážu, ale nejdřív si musíme dát kafe si uvařit, protože cesta byla náročná, jak říká tady tulák Tom, takže hned to bude.
jsme prošli skoro celý údolí, aby jsme našli vůbec nějaký flek. Takhle bylo to jenom tak, se přiznám. Hodně fleků bylo obsazených a kde to obsazený nebylo, tak se nám to zase nelíbilo. Tak jsme hledali a hledali a nakonec jsme našli tady to, takže máme postavené přístřežky. To vám pak ještě zběžně nějak ukážu. No a tady už máme takový náš flek. Klasika, fajroviště. Takový velký celkem, pěkný hned u vody. Super. Hned tamhle přes vodu je další. A tam ještě přijdou borci. Budou tam sedět dneska a nocovat. Takže to máme oba dva takhle přes řeku. Si můžeme povídat. No a tady už vaříme a prostě takový rychlovky. Jako vůbec nestíháme. Já jsem postavil tady to, ač to nemám vůbec rád, fakt to nemám rád tady ten přístřešek, jo? Ale říkám si, bude foukat, tak nakonec tady vůbec nefouká, prostě šolich, jako. No a Kuba si postavil tady to, co vždycky stavím já, to znáte ze všech videí, to je prostě takový můj nejoblíbenější fakt jako přístřešek, to je fakt prostě pecka, to je takový hangár, ideální, jo. Takhle z dálky vlastně, jak vidíte, on to napnul tím špagát nebo parakordem přes ten klacek, že, jak to bévá. A tak no. Tak. Brambory, cibulka, klobáska. Nevím, jestli mě úplně vidíte, ale už pro dnešek se s váma loučíme, protože už začíná padat tma a tak posedíme u ohně. Samozřejmě ano, jídlo bude, jak tady říká Tomáš, ale to už vám nahraju tak nějak s hudbou, protože už máme toho plný kecky dneska, opravdu, je to tak. Takže už to bude jenom takový záběr s hudbou a uvidíme se ráno. Thank you.
Těch záběrů jsem za stolik nedělal, jakoby, že jsem moc nemluvil, protože že jo, byl jsem s kamarádama a člověk si chce s nima pokecat, tak spíš to bude takový video jakoby s hudbou hodně. Tak přemýšlel jsem, že dokonce ani nebudu vůbec natáčet, ale říkal jsem si, že pár záběrů hodím, ale s tím, že tam bude hodně hudby, no, protože jsme chtěli prostě kecat, takže tak. Ráno v pohodě, byla hodně rosa teda, jako celkem. Ale minus jedna. A jinak pohoda, jako no. Tábořiště uklizený. Takže cajk. A u dalšího videa.